Znáš nebe bez mraků a mraky zase bez nebe. Stříbrnou vodu řek i zázraky jménem les. Dík křiku sojky poznáš jednou i sebe. Už zítra znát se budeš mnohem líp než dnes. Všech stran jak dobré pivo. Táto, jestli chci dostanu, věř mi. Dostanu. Pomstím tě. Pojedem se podívat někam na nějakou kalbu, co? Jsme jeli ty gazely, viď? To byly časy. Oj, ty vole, to je úplně hrozný. To byly ještě holky povolný, čahou, Už ještě neměl toho hajzla venu. Takový spratek, já bych ho vždycky se těším, když odjede. Já už těho mám vždycky hemeroidy. Pojď, jdeme do háje, dáme si spojka. To je ale debil. Jaký debil? Pro tebe je to jenom čahoun. Pan čahoun. Veno, ne. Nech to, Jelena, veno. Veno. Ne. Čahoune. Všech jezevců, co byla noc. Hrozná noc. Musím si koupit nějaký prevešky na spaní. Ze slunčních varlačky jsou prý dobré. Koho to sem srny přivádí? Čahou, sundej si gumáky. Nazdar, dětku. Nazdar, jak je v lese? Je to dobrý, dneska mi chcípnu na katon do Pražáru. Tak co ty, starý čuráku, co pro mě máš? Kolik porno? Kde je Vena? Jsem dlouho nešoustal. Veno, pojď sem, Čau. Nazdar. Veno. Tak vypust nějaký porno, si říkal, že máš, ne? Dovolení. Mám to ty zvrhlé strany 6. No, ty vole, čím to na to hoši, ty vole. Tohle se nemáme na pile, ty krávo, ty vole. Tam má ale zaječí, co? Tam má zaječí, ty To vole. jsou kytičky. Tam má ocásy. Co tady chlastáš, ty starý prevíte? Co myslíš? Slivovici. Smrdí to jako dlouhý hovna. Veno, dej to na hlas, už neslyším. Dej to na hlas, ještě už nehejkaj moc. Čau, nedržu. Chci si to prožít. Tak co Ungeler? Nařezal? Je to debil, jako vždycky. Zas tady lítáš, svině. To musí zahynout, aby ostatní žilo. Nazdar z minálku.
Nazdar, strako. Tak co, berou zmije, berou? Neberou. Koupil jsem si koně. A co koník, dobrý? Už má dost sloužíno. Na salám, na salám. Na liberečáky. Doufám, že mě pozveš, zmijáků. Jak se to veme? Beno, nechceš mi něco říct? Tady, za drinkovým keřem. Chci se mi strávit. O. Ale dědo, co mám? Beno, kolikrát jsem ti říkal, ať nezbíráš šelení hovna? Koho to sem zase srdy přivádí, viď, Beno? Že by to byl čahoun? Tak rychle? No, nazdar, čahoune! Vašbo! Dobrý den, pane Čaho. Nazdar, ti čuráku malej. Tak co, volali jste mě na toho špeka? Víš jo, výborný materiál. Beno, zkuš nám pro něj. Beno, přines to brko. Dělej mladej. Na hůťka. No, domácí. Promastíme hubu. Ten bude dobrý. Je to síla, co? Ukaž to. To je síla! Hajnej! Tak to je síla! Přijaj to sem! Nechceš nám něco říct? Tady za drinkovým keřem po té noci? Chce se mi strávit.